Satnam, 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 Satnam. Nazdar lidičky, dávám si posledního persimona a odlítám do Delhi, do Indie. Jak vidíte, v Hongkongu dneska pěkně chčije. Přespím jednu noc v Delhi a zítra brzo ráno a 7 ráno letím do Dehradunu. Z Dehradunu si vezmu taxika do Rishikeše a tam strávím týden meditováním a děláním jogy s mojí spirituální rodinou. Třeba s nimi natočím nějaký video. Tak zatím čágo, šílenci. What's happening here, man? I'm being attacked. I just arrived to India. Oh yeah, this guy wants to kill me. Hey, it's okay, man. It's okay. I think I'm lost. I need to get out of here. Okay, thank you. Takže jsem asi 5 minut v Indii a už mě napadli 4 psi na letišti rovnou, tak si jsem trošku zabloudil. Už jsem ztratil cvik z Indie, jsem tady po čtvrté a už mi to tak nezapaluje. A vypadalo to, že si hned odnesu pár jizev na nohách, ty vole, ti vypadali drsně, ti přeci. No, každopádně jsem přistál v nejsmradlavějším městě na světě, což je New Delhi. A teď se musím zorientovat, přátelé, tady trošku chaos. Takže mě pomluvte. Čágo. Vybudovali metro. Jezdí metro až na letiště v Delhi, což je naprosto fantastický. Teď jsem si koupil nějaký žetonek. Asi za 20 nebo 30 rupí. A tak vidíte? Tak mě jde metro za 9 minut. Taxík stál asi 300 rupí a to mám hotel jenom 5 km daleko, tak jsem řekl fuck it, nebudu se nechat odrbávat, tak se svezu za 20 rupí metrem. Ale jsem z toho hotový, že mám metro. Prostě v New Delhi, metro. Jako samozřejmě je to pořád Indie, takže jako každý tě předběhne ve frontě, každý zbatek. Ale paráda, jako tady čistou, úplně čumím. Fakt velký pokrok. Smekal. Nechci tady moc bleskat tu kameru, protože už jsem venku z metra, ale naprosto jsem čuměl, jak to metro bylo čistý a nový, klimoška. No úplně hotovo, tyjo. No a teďka mi poradil jeden rickshaw driver, což jsem taky koukal, že se mě nesnažil přemluvit a jedu s ním, ale ptá se mě rovnou, jestli jdeš pěšky nebo tě tam svezu. Říkám, tam dojdu, ne, ty kousek, on prej, jo, tady napravo. Takže první dojmy z Indie po roce, velmi pozitivní zatím, velmi pozitivní. Já to tady mám strašně rád, já nevím proč. Já vždycky jsem v Indii, tak to v jednom dni 5x nenávidím a 10x miluju. To je prostě země zkouška pro každého, kdo chce dostat maturitu z cestování, tak musí do Indie na pár měsíců. Ježiš, to je za nějaký psí, tak já radši položím tu kameru, kde jsem měl zvědou, tyjo. Taková normální křižovatka v New Delhi, no, to má život sám o sobě. To je takový samožijící mikrokosmos. Tady lidi prodávají věci. Tady někdo bydlí. Všichni troubí samozřejmě. A jenom čekám, kdo se mi poprvé pokusí vytrhnout foťák z ruky. To držím pevně, držím to pevně. Krásně to tady voní. Great. Křižovatku jsem přežil. Já jsem na hotelu a pokračuju v tom, jak jsem překvapený, protože tady ten hotel mě stál asi 25 dolarů a je naprosto skvělý, jako fakt dobrý. Takhle čistý pokoj jsem ještě neměl v Indii. Jako prostě hrdla mají, jsem tam nějakou skvrnu, asi je neměnili po každé. Mají klimošku, větrák, který funguje a nezve. Tady dokonce vodu, nějaké skříně, koupelna. Impressed. Fuck good. Mám 4 hodiny spánku a zítra odejdu tam do Dehradunu, odkud si vezmu tak sál do Rishikeše. To se mohl vyplivnout, že? No nic.
Já jsem se chtěl podělit o moji rozkoš a údiv a úlevu. A nic se mu nevinej. Zatím čau. Přátelé, jsem opět na letišti. Na prdeli sedím z toho, jak tady každý rok posouvají strašně rychle dopředu. Mně připadá, jako kdyby se Indie posunula každý rok, tak o 3 roky to letiště je teďka jedno z nejmodernějších letišť. To já lítám pořád. Třeba americké letiště, většina státu se vůbec nemůže hrabat na letiště v New Delhi. Bylo pičoviny, ale prostě koukám kolem sebe a vidím úplně jinou zem, než když jsem byl poprvé v Indii před, nevím, 10 rokama. Ten pokrok je úplně fantastický, kam se dostali. To není ta stejná Indie, jak jsem vám ukazoval z křižovatky. Morning, guys. What time is it? Is it morning or night? Morning already? Time for chapati. Tak jsem právě dorazil do Rishikeše. Tohle je Ramjula, právě vychází sluníčko. Je asi 7:15, nevím. Ale tohle to je Ramjula Bridge. To je jeden ze dvou. A tamhle vzadu je Lakshmanjula, což je ta věc hippie část. Už jsme viděli spoustu opic. Tady je pan pes. Za chvilku se setkám s mýma kámošema z Hongkongu. S spirituálníma učitelama a léčitelama. Strašně se na ně těším. How you doing, man? Hello. Morning. How are you, man? Byla nasraná, že se mi natáčí. Já vždycky zapomenu, jak se ten most brutálně houpe. A zvlášť teďka fouká vítr. To je Lakshmanjula. To je most pro všechny. Pro krávy, pro motorky, pro chodce. A kdyby se sem vešlo auto, tak by určitě tady byly i auta. Tohle není ještě ani 8 ráno, vůbec žádný traffic. Tak to bude úplně zacpaný. Jo. Shiva. Tady krásná teplota kolem 18-19 stupňů. Je to být v horách. V Delhi bylo i o půlnoci 28 stupňů a nedalo se tam dýchat. Rishikesh je hodně magický místo.